Ach jo. Čau, kapucovej jde. Čau, světový Matěj. No, aby tě mi nažrat nedají. Myslíš si, že jsem nějaký vandrák, co má dělat v očině? Co to sakra, what the fuck? To jsou Jellybeans. Jellybeans. To je Jellybeans. To jsou živatelové. Jo, to jsem viděl u Depentas.cz, jak to dělá. No. Tady to. To je zajímavý to. To neovlivníš. Tak zkusíme to? Nepochopíš. Kaš. Co to je, pane bože? Je tu ruleta. Už to chápu. Pojď, zkusíme to, musíme to zkusit. Počkej, ale musíme vymyslet, počkej. Ten, kdo prohraje, tak to vím, jak udělat. No, to se dozvíme až na konci. Ano. Takže jdeme na to, tak začínej s kapucáři. Dobře se mi páči. Takže je tam. Kosový ořech a dětské plíny. Tak začni. Je to bílý, jo? Ano, je to bílé. Takže má tady takovouhle bílou fazoli. Kokos. Ty kokos. Tady to jo. Ano. Vypadá to jako zub, ale nevadí. To jsou ty hnusný plíny, ty vole. Čiště. Ty hnusný plíny jsou hnus, ale je to celkem dobrý, ale... Chlup. Mojí prdele, víš co? Tak hraj, jak trčím. Čokoládový puding? Nebo lékořice? Ne, přížrádu. A je to, počkejte, hnědý. Je to černý, ne? Ne, to je hnědá, Okay. tohle je černá, tohle je hnědá. No. Jo a jo, takže... Tady ten. To je dobrý. A cože to bylo? Čokoládový puding. To je puding. Žádlo pro psa. Až to dá, ne? Fuj, to je hnusný, ale... Takže, tak teď pinkej ty. Já jsem zase někdo žádný. A zase kokos. A Zase jo. brousky. Ne, to jsou bramburky nějaký ty. Paprikový bramburky jsem se tebe zasvětil. Vychlený. No zase kokos. Já mám zase plínky. To je celkem hnusný. Pohřu to. Ne, no. Že fail? Takže je tady buď másový popcorn, nebo vlastní schnilý vejce. Takže je to barvička, žlutá barvička. Tady ta? Ty fuj, To je tvojí. to je to vajíčko. To je tady to, jo. No, já to spolknu. Prdě, co to je za hnus? To je fakt nechutný, trochu. Fuj, já to bude cítit v nose. Jak to smrdí, je to chutná jako babičky půda, nebo co? Teď já točím. Zase, Tak, hej, tak to není něco jiný. co jsou borůvky, nebo... Borůvky Nebo zubní pasta. Tak to není to špatný ani víno. Borůvky nebo zubní pasta? Dobrý, jo. Mám zubní pastu. Takže to je hnusný. No Jo, tak. to je ten winter, ty vole. No to je jako docela dobrý, jo. Přesně celou pastu mám já, počkej, já vám ji ukážu. Jsem ji vyhrál na závodech. Paradontax. Roztoč to. Takže si Jo. dělej mít se budu čistit zuby. To rozbil ty vole. Ještě máš udělanou čárku. Jo, no a jo.
Máš ved o jeden bod, ale nevadí. Tutti fruty nebo smradové ponožky. Počkat. To je která barva? Jo, tady to. Tady je ta barvička. To si vem. Mňam. Takže jdeme dál, dámy a pánové. Zase? Už zase? Už zase máme ty fruty nebo... Fuj, ty ponožky, ty vole. To je hnusný. Mám ponožky. Fuj, ty vole, jak tam hledách je tu chuť těch ponožek, ty vole. Jak jsi to udělali Rockstar Games, tak říká... Přijď. Takže... hruška nebo... Bugr, to nevím co. A je to, jo, tady to. Je to nechutný a v tom jsou ty zelený věci. To je hnusný, ale. Fuj. Probléme, proč jsem to přišlo. Docela dobrý. Jako hlína, ty vole. Je tady drt. Tak ty. Stačí to. Takže limetka nebo něco, nevím co. No, limetka nebo nějaká hnusná věc. Jako tebe. Já mám tu hnusnou věc. Já mám si tu limetku asi. Chutná jak nějaký listy. Asi limetka. Je to hnusný. Chutná jako i to v celém životu. Zase si nám dobrý, mi to chutná. Já to je hashtag to. Je fail. Zase. A to je bílý nebo černý? Bílý. Bílý, takže kokos nebo nějaký ty obrousky nebo... Jo, kokos nebo obrousky. Jo, až budeme mít 5, tak jsme prohráli. Ne, tak budeme mít 10. Já mám obrousky. Jsi obrousky? Mám 5 už. 6. Mám 4. Už mám 5. Mám 6. Mám 5. Zase. Tam dám něco jiného. Takže hruška nebo... nevím co. Co? Hruška nebo co? Tady to, nebo nějaký na zdravých. Já mám hrušku. To je dobrý. To je hodně dobrý. Já mám to hnusný. Jak se těšíš do školy? To furt ještě natáčíte, jo? Jo. Tak jdeme hostě, jo? Aha. Děkujeme. To byla moje babička, ale jdeme dál. Počkej, Mám 6. protože to přeškrtnu. No, já bych viděl 5. 5 a pak budeme mít zase 5. Aha. Hej, tak to zakončíme, aby to nebylo moc dlouhé. A co je život? Jsme zpět. Jsem zpátky.
A tak, přátelé, je tady finální, 2 poslední finálový, protože já nevím Matýku, takže tady až má 6 hnusů, já mám 5 hnusů, on má 5 dobrých, já mám 3 dobrý. Vy myslíte, že to vyhraje? No vlastně, že má kočka, takže... Kokos nebo... Zase? Plenky. Kokos nebo... Zase hnusný. Takže, tyhle. Tady to bude finální roztočení, jo? Počkej. Po tomhle už bude konec. Takže, To mi hlava nebere. poslední. Pozor. Jde. Budu mít hnusný prohra. Jo, kdo bude mít hnusný, tak ten prohrál. Takže je to hruška nebo bugr. Šťavnatá hruška. Aha, ono už to došlo. A vlastně. Jo, to je ona. Ať to vyhraju. No. Ne. Ach jo. Takže dámy a pánové, já jsem prohrál. A se do vyplej. Mám rád guláš. Fuj. Dámy a pánové, jsem zpět. Se skořicí. A právě si ji dám do pusy, že jsem prohrál. Takže jdeme na to. Ty vole. To je hnusný, ty vole. Tak to zapij. Jo, já to cítím. Jak by se měl jako noc. Ta dnešní mládež nic nevydrží. Takže Matěj se šel vybít, už je tu. To bylo tak hnusný. No, prohrál jsem. No což. Dámy a pánové, doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, zanechte nám odběr. Pokud se vám video nelíbilo, dejte like. Pokud se vám video líbilo, dejte sdílet. Děkujeme, nashledanou.